Úterý 19.4. a začíná další krásný den. Já už tady s novýma vlasama v posteli. Nevím, podle mě to vypadá fakt super, ještě jenom mi napište do komentářů, jestli vám to líbí nebo ne. A dneska nevím, co budu dělat. Vím, že mám je dneska za mámou pro nějaký dopisy a dát jí tam prádlo. A musím dneska pro ten gorilapod, pro ten novej s tou hlavou. A dneska ještě večer jdem do fitka, jdem tam něco točit a pak na trénink. A to je asi nějak všechno, ale teďka jakoby nějak přes den nic zajímavého nevím, co se bude dít. Uvidíte sami, na co se máte těšit a to je všechno. Tak jo, jedu za mámou a teď jsem si vzpomněl, jsem si doma zapomněl to prádlo na vyprání. Do prdele, ještě že jsem natáčel tady ten vlog, protože abych se na to jinak nespomněl. Tak jo, jsem zase na cestě, už mám konečně tu tašku od IKEA, zase od IKEA. Takže zase jak buzerant tašku od IKEA. A razím za mámu, no, jít tam hodit věci na vyprání, vybrat si nějaký dopisy, protože jsem si dal, že teďka nový účet. Takže od té banky mi přišla už karta a taková libová samolepka, prostě jakoby tam měl snad ten mobil, ne? Když máte, tak tam tam nalepíte a můžete platit, jakoby dá se říct, že mobilem bezkontaktně, jenom přeložíte. Super věc, hrozně se těším. Já razím, uvidíme se doma. Teda, u mámy doma. jebem na to. Tak jo, my jdem teďka s mámou do restaurace se najíst, teda já jdu na snídaní, máma jde už asi na večeři. Jedla jsi dneska něco? Jo. Jo, takže já jdu na snídaní, máma na večeři, 5 hodin nebo 6 hodin večer a potom jdu do fitka, takže zase sebou tahám čistý prádlo, zase jak buzerant, tentokrát ne IKEA, ale DM-ko, takže jakoby trošku jiný product placement. Tak jo, razím z restaurace Mate, tak doporučuji dobré jídlo, je to kousek od Budějovický, žádná reklama, jenom prostě doporučení od zákazníka. Teďka razím na autobus, pojedu do fitka, ne, teďka pojedu do Olzy si pro ten novej gorila pod tou otáčecí hlavou, protože teďka to držím v ruce, je to nepříjemný hrozně, takže už mi to dneska přišlo a potom do fitka za Denim a jdeme hodit nějaký trénink. OK, jsme teďka s Denim ve fitku, jdeme cvičit, jo dneska jedem záda, on zase tady, ten pás, tak to vyzkoušíš. Jsem tam profibordu, ty vole, frajírek. To se hodí teďkom. Takže udělám nějaký video z tréninku, nejspíš. Jak se zasmál. Jsem byl na tom reakci měření dneska a zjistil jsem, že jsem nabral 2 kila. 2 kila? Za měsíc jsem nabral 2 kila, shit, ale tuku. Shit. Kámo, ten týp je věděl hovno na týpka se, vole. Ne, tak on říkal, že to, že svaly bez tuku prostě nedostou, takže aspoň, že ten tuk jsem za to rád, protože jsem ektomor, takže nemůžu vůbec nabrat, ten jsem rád aspoň za ten tuk. Jinak jsem nabral z 3 kila svalu za půl roku. Od září, to je půl roku? Jo. Plus minus, něco přes asi. Takže jakhle to jsem třeba rád, to říkal, že dost dobrý. Takže aspoň něco, no. Extreme, tady to je zrovna nakopávač, který na mě moc nefunguje, jakož jsem závislý na energy drinkách a pije každý den, takže tady ten nakopávač mi moc nefunguje, ale vlastně Stop Extreme, díky němu jsem nabral teďka jakoby za ten měsíc 2 kila, sice tuku, ale prostě aspoň něco, takže prostě... No kámo, to víš, jakože ten hoverboard mi docela jakoby zachránil prdel dneska, ty vole. Jsem měl kámo na schůzku a pěšky a samozřejmě jsem dojel takhle, ty vole, a stihl jsem to včas, víš co? Dobro. Fakt by to zachránil prdel, kámo, ti říkám. Mega. Tak jo, jsem po tréninku a surpoď asi přišlo nějaký jídlo pro mě, protože žereme takovou krabičkou dietu. A tady něco je. Pro freescoota. To je mega vtipný, jo, čum. Freescoot. Když tak, kdyby někdo chtěl, vole, Vitalbox. Chci podívat, co tam je třeba. Tak jo, jedno jídlo je takový jídlo, co to je, vole, risotto? Risotto s kuřecím masem a to druhý, to, tady to je o hodně lepší, mi přijde. Kaše. Je, nám dávají hrozně málo sacharidu, ty vole. To je jako, to je vtip, kámo. Já mám prý, vole, zmírnit sacharidy, vole, a nabrat spíš bílkoviny. Jinak teďka razíme home, já rozestřel tady to video a musím brzo spát, abych vytra vstal, jako jsem to za poslední dobu spal dohromady za tenhle týden asi 6 hodin, což není moc. Oh,
OK, takže teďka jsem našel nějakou songu, je to celkem nějaký nový. Je to vydaný na můj den narození, tak jakoby mimo. Jmenuje se to Mluv česky, já vám to posunu do popisku, protože celkem mě zajímá váš názor, jelikož tady ten videoklip je natáčený ze 3 států. Jsou to vystřídaný 4 jazyky nebo kolik. Je v tom i čeština. Je to natáčený převážně v Praze, je to jmenuje se prostě Mluv česky. Ale celkem mě zajímá váš názor, protože nevím, mně to přijde hrozně zmatený, jak to je tolik jazyků a tak. No. To je taková jakoby vsuvka. Jinak bych chtěl mluvit hlavně o tom teďka, co se teďka děje vlastně mezi Janisem a ostatníma youtuberama. Jelikož jsem si všiml videa od Pita TV a v popisku máte hrozně vtipný prostě video, kde skritizoval vlastně tvorbu Janise, jo? Možná ho znáte, je to kamarád od Datla, často s ním nějak natáčí nějaký videa. To video bylo takový, jakoby, jak by to řekl, dá se říct, že je i pravdivý. Je to samozřejmě takový, že když kritizujete video nějakého většího youtubera, tak to by prostě vypadá, jestli chcete hod nahnat nějaký sledovanost a podobně. Pita to video vydal, druhý den to prostě sdílelo několik youtuberů a Janis natočil na to nějaký své vyjádření, kde se skoro vlastně skoro rozbrečel o tom, že on prostě nemá na dražší kameru, že nemá na lepší techniku a takhle, a že on to nemůže, že má tolik odběratů a podobně, a říkal, že by chtěl mít dobrou tvorbu jako Datel a podobně. O čem bych chtěl mluvit? Chtěl bych to asi o tom, že oba dva, dá se říct, že měl pravdu, jo. Na jednu stranu, OK, Petr Pita to video dělal, jakoby dá se říct, že taky, aby se prostě trošku zviditelnil a podobně, ale zase tam říkal nějak taky věci, jakoby hej, mně to přijde jako pravda, že prostě nevím, já to nechápu, mně přijde, osobně já Datla se s ním bavím, jsme doma kámoši v pohodě, nic proti němu jako proti člověku nemám, to samý proti Janisovi, ale prostě tvorba by měla by nějak podle mě i vidět. Oni mají, Datel má nevím kolik, 200 000 odběratelů snad a ty jeho tvorba, střih a produkce a takové mi přijde jakoby fakt popravdě, upřímně fakt hrozná. Jo, říkám to člověk, který studuje prostě multimedia, střední školu, dělám videa 5 let, takže jakoby v tom střihu se nějak vyznám, neříkám, že moje videa jsou super, jo, ale jakoby taky asi podle mě vypadají nějak, když mám teďka počet odběratelů a nějak, když jsem měl míň, já jsem se snažil furt zlepšovat a prostě takhle, a když na to nemám peníze, tak prostě jsem šel kopat kabely, abych si vůbec na to mohl vydělat, na tu novou kameru. Metrostal! Na metrostavu, dík za připomenutí. Ne, prostě jde mi o to, že se to zase nějak hrozně moc hrotí, jo. Proto jsem, já to jenom tak dělám jakoby součástí vlogu. Vlastně uvidíte to jenom vy, který se sem dokopali. Je pravda, že prostě ta kvalita těch videí od Denise a takhle není podle mě na takovém úrovni, na kolik má odběratelů. A na druhou stranu zase OK, Petr zase Pita to dělal to video proto aby se jakoby trošku zviditelnil. Ale mě to pak pobavilo. I kdyby udělal video prostě o mně, kde by mě skritizoval například s tím Batohem, tak bych se taky mohl posrat smíchy, protože prostě on jak tam sází ty hlášky, že prostě dal jsem si brejle prostě, abych nedostal za nich spojivek a čepice, aby mi neslezly všechny vlasy. To bylo sakra geniální a mě to bavilo. No nic, v popisku máte odkaz na to video od Pity a já tady to video rovnou ukončím, protože teďka bych to už chtěl sestříhat, abych šel brzo spát. Takže pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, po případě odběr, pokud chcete více videí. Napište mi do komentářů, co si myslíte o tady tom songu, kterou máte v popisku, co si myslíte o té kauze s Janisem a Pítou a ostatníma youtuberama, Data se k tomu se vyjádřoval nějakým videu. A takže no, já se vám loučím a pít s vámi lidi.